Přátelé, my nevíme, co zítra večer uslyšíme od prezidenta Petra Pavla. Nicméně pokusili jsme se, aby bylo jasno, sformulovat, co bychom rádi slyšeli v této době od politiků. Od těch, kteří mohou formovat rámec, ve kterém žijeme. Od těch, kteří mohou rozhodovat o tom, jak vypadají naše zákony, jak vypadá zahraniční politika, jak vlastně vypadá situace v naší zemi. Já vám za chvíli řeknu, k čemu jsme, aby bylo jasno, dospěli. A předtím ale říkám, prosím, pište své dotazy, připomínky a hlavně pište nám, co byste také rádi od hlavy státu nebo od politiků slyšeli v této pohnuté době vy. Ale teď si dovolím obrátit vaši pozornost k tomu, co si myslíme my tady, aby bylo jasno, že by mělo znít. Takže, vážení spoluobčané, den vzniku samostatného československého státu je svědectvím o odvaze a houževnatosti lidí, kteří se odmítli smířit s nesvobodou a podřízením cizím mocnostem. Tvořili národ, který věřil v sílu svých lidí, v hodnoty svobody, spravedlnosti a demokracie. Dnes, 106 let od tohoto okamžiku, je ale naše hrdost často podkopávána tím, co vidíme kolem sebe. Politickou nestabilitou, rostoucími životními náklady a v neposlední řadě odcizením eurounijních institucí. Vzpomínáme na odvahu Masaryka, Štefánika, Beneše a mnoha dalších, kteří byli ochotni riskovat vše, aby postavili základy státu na hodnotách svobody a demokracie. V osmičkových letech 38, 48 či 68 prokazovali občané naší země odhodlání bránit své hodnoty. Občané Československa, nejen často zmiňovaní studenti, ale také dělníci, ruku v ruce s intelektuály a herci v listopadu 1989 připomněli, že ani desítky let útlaku nemohou vymazat naší touhu po svobodě a pravdě. Každý z těchto okamžiků v historii Čechů a Slováků vyžadoval odvahu, odpovědnost a víru ve vlastní síly. Ovšem dnes bezmocně přihlížíme tomu, jak současná politická garnitura československé vztahy programově a účelově rozbíjí. Nečiní tak v zájmu občanů těchto dvou zemí. Obávám se, že tak činí v zájmu někoho úplně jiného. Zdůraznila jsem, že dějinné milníky naší historie vyžadovaly odvahu. Dnes se ale zdá, že nám právě odvaha chybí. Místo toho, abychom bránili zájmy našich lidí a našeho národa, ustupujeme zájmům mocných. Když dnes lidé těžce pracují, čelí rostoucím cenám bydlení, energií a potravin, měli bychom jim nejen naslouchat, ale hlavně jim podat pomocnou ruku. Místo billboardů a PR kampaní potřebují reálnou pomoc, zlepšení jejich každodenního života a naději, že politika může být věcí národní odpovědnosti a služby. Evropská unie nás vede cestami, které mnohdy nerespektují specifika jednotlivých zemí. Mnozí se ptají, proč se Česká republika nemůže vydat vlastní cestou. Proč nedokáže hájit svou suverenitu, když čelíme tlakům, které ohrožují naši identitu a ekonomickou stabilitu. Je snadné podřídit se silnějším, ale odvaha vyžaduje, abychom bojovali za naše práva a hodnoty. Stejně, jako to dělali naši předkové. Svět je opět plný napětí a nejistot. Vidíme to všude kolem nás. Ekonomické otřesy, geopolitické konflikty a tlak velmocí na menší země. Evropa, kterou jsme kdysi považovali za stabilní, bezpečnou a jednotnou, se potýká s problémy, které mnozí z nás neočekávali. Mnozí jen nechtěli slyšet nepohodlná varování a jejich nositelé nazývali a nazývají dezoláty a vytlačují je z veřejné diskuse. Ovšem z různých stran jasně vidíme, jak se posouvají hranice toho, co je možné. Jak jsou občané nuceni ustupovat novým pravidlům a měnícím se podmínkám. Jde třeba o umlčování některých názorů a lidí a připomínám za všechny alespoň paní učitelku Martinu Bednářovou nebo profesora Petra Druláka. Ale zároveň musím upozornit, že tato známá jména jsou bohužel jen špičkou ledovce.
Jsme však také nuceni ustupovat, pokud jde o ničení českého průmyslu ve jménu údajné zelené politiky, ničení českého zemědělství ve jménu údajné evropské solidarity, nebo o nemocné české zdravotnictví a hloupnoucí české školství. Je to doba, která nás nutí, abychom si znovu uvědomili, kdo jsme, a bránili to, na čem každému z nás záleží. A abychom si uvědomili, že současní marketingem vypěstovaní politici to za nás prostě neudělají. Proto bych vás dnes chtěla vyzvat k práci a k odvaze, k obnově pravého vlastenectví, které není jen vzpomínkou na minulost a prázdnou frází, ale které je aktivním úsilím o lepší budoucnost. Já vím, že si mnozí řeknou, že to zní naivně, ale já věřím, že potřebujeme odpovědné politiky, kteří vědí, že služba veřejnosti je nejvyšším posláním. Ne politiky, které někdo vybrousí jako diamant nebo zabalí jako čokoládovou tyčinku. Potřebujeme občany, kteří budou hrdí na svůj původ, kteří se nebudou bát postavit se za svá práva a hodnoty, kteří si budou vážit naší historie i přítomnosti a kteří budou, a to je důležité, energickými a obětavými spolutvůrci naší společné české budoucnosti. Každý z nás může být hrdým Čechem, Moravanem či Slezanem, který se připojí k odkazu našich předků. Hledejme odvahu uvnitř sebe, pracujme na zlepšení toho, co nás spojuje a co nás činí silnými. Dnes víc než kdy jindy potřebujeme pravé vlastenectví. Takové, které neslouží jednotlivcům nebo zájmovým skupinám, ale celé zemi, které slouží všem jejím občanům. Ale proto, abychom měli společnou budoucnost, potřebujeme mít jako stát svůj vlastní směr a svou vlastní vizi. Protože právě to nám umožňuje nejen definovat své priority a hodnoty, ale také si udržet nezávislost a rozhodovací autonomii, chcete-li suverenitu, v rámci širšího mezinárodního společenství. Když má stát jasnou vizi, může lépe rozvíjet politiku, která odpovídá potřebám a zájmům jeho občanů, aniž by byl nucen bezpodmínečně přejímat pravidla nebo normy, které jsou mu cizí nebo nevyhovující, nebo které mu někdo vnucuje. Silná vize a směr také dává občanům pocit sounáležitosti a jistoty, že se naše země vyvíjí směrem, který má smysl a který je prospěšný pro všechny. Když stát ví, kam směřuje, může se lépe chránit před vlivy, které by mohly být škodlivé, a lépe vyjednávat na mezinárodní scéně. S vědomím, že stojí na pevných základech vlastních hodnot a cílů. Jsem přesvědčená, že vize dává státu stabilitu, která umožňuje čelit výzvám a krizím, aniž by ztratil svou identitu. Každá země má své specifické dějiny, kulturu, hodnoty i společenské potřeby. A my Češi máme důvod být na naše dějiny, naší kulturu, naše hodnoty právem hrdí. I když, a vidíme to všichni, je zde tlak, a to zvenku i zevnitř, abychom na to zapomněli. Když se stát podřídí jiným, hrozí, že se tyto jedinečné rysy rozmělní. Silná, jasně definovaná vize je tedy nejen otázkou národní hrdosti, ale také praktickým způsobem, jak chránit zájmy obyvatel, jak udržet rozmanitost ve světě a jak posilovat respekt vůči odlišnostem mezi národy. A já záměrně říkám národy. Protože na rozdíl od Evropské unie, na rozdíl od mnoha našich politiků, opravdu nevěřím na Evropu regionu, ale věřím ve spolupráci suverénních svébytných národů. Naše vize pro Českou republiku je nezadlužená, suverénní a moderní země svobody. Moje vize je, že se naše Česká republika stane nezadluženým, suverénním státem. Státem s moderními technologiemi a silným respektem k hodnotám svobody a spravedlnosti. Že vybudujeme zemi, kde je kvalita života prioritou. Kde každý občan může prosperovat a kde si společně vážíme vlastní nezávislosti a identity. K dosažení této vize je nutné vést Českou republiku k zásadní věci. A tou je finanční nezávislost.
znamená to rozumně spravovat státní finance, protože to nejsou peníze politiků, to jsou peníze nás, občanů České republiky. To znamená zastavit nekontrolované zadlužování země a zajistit, že žádná budoucí generace nebude zatížená dluhy minulosti. Investice do rozvoje musí být opět pečlivě zvažované s ohledem na dlouhodobý prospěch. Zdůrazňuji na dlouhodobý prospěch země, ne na krátkodobé zájmy spřátelených lobbystických skupin. Rozpočet státu se musí řídit přísnými pravidly transparentnosti a odpovědnosti, nikoli v potřebami vládnoucí garnitury a volebního cyklu. Česká republika musí obnovit tam, kde je to vzhledem k našim zeměpisným podmínkám možné, rozumnou míru soběstačnosti v životně důležitých oblastech, jako je energetika a potravinářství. Česká republika se musí stát centrem inovací a digitální transformace. A to ostatně slyšíme už řadu let od každé vlády a od každého ministra. Ano, je to nutné. Ale proto, aby se toto stalo, tady bych se ráda zastavila. My totiž víme, že nikdy nebudeme konkurenceschopní, pokud rychle nezreformujeme základní školství. Pokud nepřestaneme o reformách jenom vzletně mluvit, ale začneme je skutečně dělat. Uvědomme si prosím, že naše děti, dnešní žáci, nebudou soutěžit na celosvětovém trhu s žáky upadajících zemí Evropské unie, kde navíc skokově klesá gramotnost. Ale budou soupeřit s vědomostmi, pílí a dovednostmi žáků velmocí, jako je Čína, Indie nebo Korea. Cílem naší školní reformy musí být návrat ke kvalitnímu a přísnému vzdělávacímu systému. Systému, který se místo rozvíjení tzv. Měkkých dovedností a kompetencí, místo důrazu na tzv. Well-being, soustředí na rozvíjení základních znalostí a dovedností tolik nepopulární a tolik nepopulární sebedisciplíny. Reforma musí vytvořit vzdělávací prostředí, kde se klade důraz na pevné učební osnovy. Inkluzi, která často odvádí pozornost a energii pedagogů od hlavního výukového procesu, která je navíc drahá a neefektivní, musíme zrušit. A obnovit specializované vzdělávání, které lépe vyhovuje specifickým potřebám dětí. Do škol prostě musíme vrátit náročnost, disciplínu a odpovědnost. Musíme posílit výuku matematiky, češtiny a přírodovědných předmětů. A samozřejmě také spolupráci školy s rodinou. Stejně jako mnozí z vás, já jako rodič dobře vím, že škola sice vzdělává, ale vychovává rodina. Evropská unie a bohužel i komisařka z naší země nás poučují o právním státu. Ale kolik z nás ještě věří v právo a spravedlnost v České republice, ve fungování soudů a v nezávislou justici? Aby byl stát skutečným domovem, ne nepřítelem, musí být právní systém pevný, spravedlivý a nezávislý. Musíme zajistit, že zákony budou sloužit všem občanům, nikoliv jen úzké skupině. Každý občan musí mít jistotu, že se může spolehnout na nezávislé soudy a na stát, který chrání jeho práva a svobody. Zákony, které měří všem stejně, odlišují demokracii bez přívlastků, kterou nám zaručuje naše ústava, od liberální demokracie, která neváhá dělat zákony na míru vyvoleným společenským skupinám, a nebo dokonce zákony proti nepohodlným občanům. A proto také právní reformy musí zamezit korupci a upevnit důvěru v instituce. Zjednodušme pravidla a snižme administrativní zátěž, aby každý, kdo chce podnikat, měl možnost růst a rozvíjet se. A pamatujme, že úřady jsou zde proto, aby sloužily občanům. Teď je to bohužel úplně naopak. Česká republika bude stát pevně na svých hodnotách i v rámci mezinárodních vztahů. Spolupráce s Evropskou unií a dalšími zeměmi bude založena na vzájemném respektu a ochraně našich národních zájmů. Buďme aktivním členem mezinárodního společenství, ale pouze za podmínek, které respektují naši identitu, naše zájmy a naši suverenitu. Česká republika, kterou si přejeme, je naše nezadlužená, suverénní, prosperující a plně svobodná vlast.
Naše země, kde každý občan cítí důstojnost a hrdost, že je součástí národa s pevnými hodnotami a jasným směrem. Víte, my, aby bylo jasno, dobře víme, že svoboda se nedá koupit, odpovědnost se nedá zdědit a demokracie se nedá nařídit. Děkuji vám za pozornost.